Dobrý den, vítejte u sledování dalšího dílu z naší série. Tentokrát na téma reference. Jak je získávat, jak s nimi pracovat. Reference jsou velice důležité, protože právě hodnocení klienta směrem k makléři je to, podle čeho se rozhodují vaši budoucí klienti. Z našeho průzkumu vyplynulo, že až 80% lidí se rozhoduje právě na základě referencí, které si někde přečtou nebo zjistí. V dnešní době máte spoustu kanálů, kde ty reference můžete sbírat a my si dneska ukážeme, jak ten proces nastavit, jak si říct o tu referenci a jakým způsobem to zjednodušit tak, abyste měli od klienta referenci napsanou. Vzpomínám si ještě na dobu, kdy jsme žádali, aby nám klienti psali reference rukou nebo na počítači, pak jsme ty vytištěné dopisy sebou nosili na náběrové schůzky a světe div se, ono to fungovalo. Dnes to máme zjednodušené, protože dnes k tomu můžeme využít internet a sociální sítě. No a jak to tedy udělat? Máme požádat nebo to máme dát příkazem? Ono je to tak někde na půl. Jistě, poprosit je slušné, ale zároveň musíte být dostatečně důrazní, abyste klienta skutečně přesvědčili o tom, že je to pro vás důležité. Můžete mu to vysvětlit, můžete mu zdůvodnit, z jakého důvodu chcete, aby on věnoval svůj čas tomu, že napíše a zhodnotí vaši práci veřejně. Takže je to někde na půl mezi požádat a dát příkazem, je potřeba být slušný, ale zároveň dostatečně důrazný. To základní je vysvětlit tu důležitost. Obecně všichni děláme rádi věci, u kterých chápeme, proč je děláme, z jakého důvodu jim máme věnovat čas a pozornost. A v dnešní rychlé době se na vás valí spousta informací, spousta úkolů, spousta věcí. A pokud nevidíte tu konkrétní důležitost, tak tomu nevěnujete pozornost. A právě proto já říkám, že je důležité klientům vysvětlit, jak moc důležité je pro vás právě to hodnocení, které oni veřejně o vás řeknou a které vám pomůže potom ve vaší další práci. No a když jsme se bavili o tom, jak ta doba je rychlá, valí se na vás spousta věcí, tak to zjednodušte svému klientovi. A požádejte ho ideálně osobně po té, co jste dokončili prohlídku, koupy, nebo jste pro něj udělali třeba srovnávací tržní analýzu, s něčím jste mu poradili. I v takovém případě si můžete říct o referenci. A ideálně potom na tom médiu, kde chcete, aby ten člověk tu referenci zrealizoval, to znamená na Messengeru, pokud jde o Facebook, v LinkedInové zprávě, pokud jde o LinkedIn, nebo případně e-mailem, tak abyste měli jistotu, že ten člověk v té dané chvíli sedí u počítače, znovu ho požádejte a sepište mu linky na všechna místa, kam může hodnocení umístit. Může to být právě profil na LinkedInu nebo Facebooku, může to být hodnocení v rámci Google nebo v rámci Seznamu. A díky tomu, že pošlete právě ty zjednodušené linky, tak tomu člověku můžete poskytnout i návod, aby si tu referenci jednou napsal a potom ji jenom vloží na všechna tato místa. A díky tomu vaši budoucí klienti, kamkoliv se na vás podívají, najdou právě hodnocení bývalých klientů a vám to pomůže získat více důvěry ještě předtím, než s novým klientem začnete komunikovat. To je všechno, budu se na vás těšit u dalšího dílu.